Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi. Eminence, milý pane kardinále, vítáme vás, ale současně vyjadřuji trojí dík. Za prvé, že když jste tady mezi námi byl jako apoštolský nuncius, tak jste nám ukázal, že nunciem být neznamená nějakým úředníkem, ale že nuncius je vlastně služebník církve. Děkujeme vám tedy za prvé, že jste nás naučil tomu být služebníky, kdekoliv jsme, být služebníky církve, ne úředníky. Za druhé, druhý dík. Jste objížděl celou českou, moravskou a slovenskou zem svého času. A ukázal jste nám, že biskup je především pastýř. Za to vám děkujeme. No a konečně za třetí, že ať jste byl kdekoliv, tak jste vždycky se vůči nám choval jako přítel. Takže za to vám mnohokrát děkujeme. Máme vás rádi a víme, že vy máte rád nás. Mám slova, abych poděkoval vám všem, co jste tady, jako vždycky. A především to byla velká pravda, co řekl pan vikář České budějovické diecéze. Vy máte mne rádi, to je pravda. Ale já mám vás všechny velmi, velmi, velmi rád. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Ježíš vyšel z domu a sedl si u moře. Tu se u něho shromáždilo veliké množství lidu. Proto vstoupil na loď a posadil se. Celý ten zástup sál na břehu a mluvil k ním mnoha podobenství. Jeden rozsévač vyšel rozsévat a jak rozséval, padla některá zrna na okraj cesty, přilétli ptáci a sezobali je. Jiná padla na kamenitou půdu, kde neměla mnoho prstů. Hned sice vzklíčila, protože neměla mnoho prstů. Hned sice sklíčila, protože neležela v zemi hluboko. Ale když vyšlo slunce, spálilo je, takže uschla, protože nezapustila kořeny. Jiná zrna zase padla do trní, trní vzešlo a udusilo je. Jiná však padla na dobrou půdu a přineslo užitek. Některá 100násobní, jiná 60násobní, jiná 30násobní. Kdo má uši, slyš. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. A milovaní věřící, kteří jste se, jako vždy, v tak hojném počtu shromáždili u této svatyně, to noucivé úchvatné zelení přírody, která ji obklopuje. A také velmi krásná, také když prší dnes. Ve mém bytě ve Vatikáně mám dva krásné obrazy. Na nichž je tento rajský kout vymalován. A proto mohu říct, že můj pohled se den co den znovu ubírá k drahému lomečku. Jsem skutečně vděčný Pánu a svaté Panně Marii, že mi dopřáli
vrátit se sem po 8 letech. Vždyť poslední pouť, které jsem se účastnil, se konala v jubilejním roce 5. srpna 2000. Pán s vámi, ať je jméno Páně velebeno, nyní na věky, pomoc naše ve jménu Páně. neboť on stvořil nebe i zem. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. L'unica emozione forte che porto con me è la presenza di tanti fedeli per questa occasione, molti che sono venuti a fare la comunione e quindi una specie di devozione, di attenzione particolare che si trova attorno a questo santuario. A jedinečný pocit, který si odtud odnáším, je ten, že tady se objevilo opravdu, přijelo hodně lidí, přijeli opravdu davy lidí na tuto pouť a také hodně lidí, kteří přistupovali ke svatému přijímání, takže to bude pro mě takový hlavní, nejdůležitější pocit, že tady žije taková velká zbožnost kolem tohoto poutního místa. È uno dei molti centri spirituali nella Boemia, nella quale speriamo per l'aiuto della Vergine di Dio, del Dio Santissimo, di fare ricrescere e rinascere la fede in tutta la Boemia e nella Repubblica Ceca. Je to jedno z takových duchovních center v České republice, kde Panna Maria může dopřát českému národu, aby tady došlo k takovému znovu obrácení a znovu oživení víry. Personalmente posso dire grazie per la vostra presenza e per il buon esempio che ho ricevuto. E arrivederci a una prossima occasione. A chtěl bych vám poděkovat za vaši přítomnost, za to, že jsme se takhle navzájem povzbudili a při další příležitosti arrivederci zase. Posvím syne máti, Rač nám požehnání dáti. a